připadá tradiční večeře v českých domácnostech a většina z nás nedokáže představit, že by to mohlo být jinak. Budete se možná divit, ale zvyk smažit ještě do večerní večer začal. Ještě před druhou světovou válkou vypadala štědrovečerní večeře úplně jinak než dnes. Po celodenní půstu, který lidé na štědrý den dodržovali, aby viděli za prasátko, přichází z dnešního pohledu však šlo o jídla velice skromná a hlavní kuma, vařený z krup, hrachu a hub. Kromě kuby se podávala také hrachová nebo jáhlová polévka, jako zákuse v bohatší docošky, vařené křížaly, polité rozpuštěným cukrem a sypané s kořicí a drcenými ořechy. Ale obvykle to byly hlavně pstruzy, úhoři, štíky, rýni nebo slunci. Kapr se začal objevovat až na konci 19. století a vliv na jeho rostoucí popyt. Smažený kapr na štědrovečer, ale taky polská. Italové dávají přednost spíše mořským rybám. V ostatních zemích. Vás na Besíce čtvrté a nyní bych vás poprosila, abyste si zaspívali všichni společně píseň Veselá Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívej. Nemusíš. Pardubic. A vy? Budeme škrtce zvaný.
podle vašeho jména soudí město také spisovatelů? Ano. Tak pojďme si ty krabičná opasit ve brandě. Já jsem Flaška. Těší mě, já jsem krabice. Posaď se krabice, odnož si, sundej si víko, já se očku. Ale měli jsme teďka radostnou událost, že na porodí já čtvrtou flaštičku. Kolik máš krabiček? Žádnou. Jako dnes. Mám nic. Možná, že to tak máš lepší. Děti kolikrát zlobí. To ano, ale tvoje jména nezlobí. Ale taky tvoje. Chápu. Spíš posteli sám. Bez krabice. To já bez flašky v posteli neusnu. Druhý hudební nástroj a to zahraje Míša Vyskočková na své housle. Já bych vám zahrála Šelfudy a možná se trochu i na Mozart. Oh, my God.
na lizotu pa. Taky na brus, milojzo, milojzo, milojzo. Taky na brus, milojzo, milojzo, brusí. A čím mám zbrousit, milá lízo, milá lízo. A čím mám zbrousit, milá lízo, řekni čím. Jdu si brousek, milý lízo, milý lízo, milý lízo. Jdu si brousek, milý lízo, brousek. Jenže brousek je suchý, milá lízo, milá lízo. Jenže brousek je suchý, milá lízo, suchý. Tak ho mám moč, milý lízo, milý lízo. Milojzo, tak ho namoč, milojzo, milojzo, namoč ho. A čím ho mám smáčet, milojzo, milojzo, a čím ho mám smáčet, milojzo, řekne čím. Zkus vodu, milojzo, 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 zkus vodu, milojzo, milojzo, vodu. A kde jí mám nabrat, milojzo, milojzo, a kde jí mám vědro má. Vědro má díru, milá lízo. Vědro má díru, milá lízo, jak hrom. A to byl pohled babisky. Vystoupí Marek, Riky a Honza. Tak jeden. Tak potlesk pro florbalisty. Ještě zkus, aby to bylo na hlas. Dej, Riky, prosím tě, pryč ten futr. Posil to. Já,
Co to je? Paní učitelka. Dobrý. To je pro mě takový velký dárek. Kdo je na řadě? Šlápni na něj.